V každém strojírenském podniku přicházejí zaměstnanci do styku se spoustou technických pomůcek a nástrojů. Někdo však musí tyto nástroje vyrábět, udržovat a opravovat. A kdo jiný by to měl mít na starost, když ne nástrojář? Nástrojáři si hravě poradí s měřidly, razidly, vstřikovacími formami. Nezaleknou se ani řezních nástrojů nebo nástrojů, které slouží ke zpracování kovů. Jisté je, že nástrojařina prošla velkým vývojem. Dnes už dávno není špinavou profesí. Nástrojáři 21. století využívají pro práci moderní technologie. A o práci nástrojáři nouzi mít určitě nebudou. Vyrábět se přeci bude pořád. A lidí, kteří vědí, na co sáhnout, není nikdy dost. A jak takový lidé vypadají? Pojďme se podívat, jak jim jde práce od ruky. No, to je těžký si v těch letech prostě vybrat takhle zaměstnání, ale já jsem spíš na tu manuální práci. Můj děda byl vlastně nástrojář a říkal, že to je dobrá práce. Elektrika mě moc tak nebaví a spíš mě zajímalo třeba, jak se dělají ty nástroje jako nůžky, kleště a tak jsem šel sem. První a druhý ročník, to jsme byli normálně tady na dílnách. A teď už jsme se dostali tak trošku někteří do provazu a já jsem zůstal tady a frézuju tady, občas dělám na brusce. Tak prostě dostaneme technický výkres, třeba nějaký kleště, že se musí udělat jedna čelist, druhá čelist, pak ty držátka. Hned tak do studu, tak bych měl mít už jakoby jistý místo v té fabrice, co teď dělám. Tak chtěl bych být na stavbové studium, abych měl maturitu a abych měl lepší možnost se dostat někam do práce. Chtěl bych pokračovat v tomhle oboru určitě. A konkrétně ještě nevím. Ani nevím, asi přesně nástrojář, jako to mě taky láká, ale spíš bych chtěl jako třeba nějakého technologa nebo něco takového dělat. I přesto, že nástrojářek moc nepotkáte, šanci na uplatnění v oboru mají i holky. Pokud máte o nástrojářinu zájem, studovat ji můžete zde.